novou taneční partnerku. Je to Tereza, která, já se to nebojím říct, matka Tereza. Ale pozor, ještě jedna věc, to je konkrétně přání od Lukáše, že vám to říct jako úvod. Lukáš vybral tanec, který mu podle jeho vlastních slov jde. Konkrétně řekl, tento mám zažitý. A je to jedno z jeho parádních čísel a dost, jak jsem to tady napsal? Jo, dost jsem se tam rozjel. Lukáš Pavlásek a Tereza Prucková a jejich Samba. I will always be. Leoši, zeptej se mě, představ si, že jsme se potkali někde dneska odpoledne na ulici a zeptej se mě, co děláš dneska večer. Co děláš dneska večer, Lukáši? Ale tančím v Lucerně. No a pak samozřejmě ještě mohla být taková obrácená samostatná kapitola, co tanec získal díky Pavláskovi. To je vlastně změna všech dosavadních pravidel, přehodnocení všech choreografií a obohacení přístupů. A to je třeba nejvíc večer. Uznáte sami, že s tím se nedá soupeřit. Dámy a pánové, Tereza Prucková a Lukáš Pavlásek.